Triumph. Zásah. Kritický zásah. První sestřelen. Kritický zásah. Druhý sestřelen. Zásah. Kritický zásah. Třetí sestřelen. Zásah. Nebezpečný úhel letu. Zásah. Kritický zásah. Čtvrtý sestřelen. Pátý sestřelen. Další nepřítel sestřelen. Zásah. Kritický zásah. Další nepřítel sestřelen. Zásah. Kritický zásah. Poslední nepřátelské letadlo. Další nepřítel sestřelen. Zbraně se přehřály, rychlost střelby je snížena. Nebezpečný úhel letu. Kritický zásah. Vítězství. Další nepřítel sestřelen.